Když se podíváme na obrazovku, kde se vzájemně teďka vidíme, tak když kliknete myší někam do prostoru nebo případně s ní sjedete kurzorem úplně dolů, tak uvidíte lištu, kde pokud jedeme zleva doprava, tak hned na začátku vidíte informace o té schůzce. Informace o schůzce je zpravidla název, a když kliknete v pravé části toho panelu na takovou malou títěnou šipečku, tak tam vidíte podrobnosti o připojení. Pokud byste v průběhu toho meetu potřebovali někomu poslat informace o tom připojení, tak můžete dole kliknout na kopírovat informace, skopíruje se vám ta informace do schránky a můžete odeslat nějakým dalším komunikačním kanálem. Když to napíšete do chatu, tak to ten člověk neuvidí, protože v tom meetu ještě není. Pokud přidáte k události v kalendáři, k čemu se ještě dostaneme, nějakou přílohu, tak účastníci konference nebo účastníci vyučování nebo online hodiny uvidí ty přílohy tady v záložce přílohy. Takže vy můžete si připravit třeba formulář pro zápis nebo nějaké podklady k tomu danému webináři nebo k té dané videokonferenci. Když se posuneme dál, tak hned dalším, já se omlouvám trošku tady za přerušení, protože musím pouštět pozdní příchozí. Hned vpravo potom vidíme ovládání mikrofonu, vypnout, zapnout. Jak už jsem na začátku psal do chatu, je to klávesová zkratka Ctrl D, tu vypínáme a zapínáme mikrofon. Hned vedle máme obligátní sluchátko, kterým opouštíme hovor. A hned zatím kameru, kde vlastně vypnutí, zapnutí kamery je zase nějaká zkratka Ctrl E nebo případně Command E u macOS. No a když jedeme dál doprava, tak tady máme tlačítko, kde za běžných okolností je sdílet obrazovku. Teď je tam prezentujete, týká se to mě, protože já momentálně prezentuji. A pokud prezentujete, tak vy to teď tak vidíte v horní části obrazovky anebo podle rozvržení dlaždic někde na boku přenechat slovo ostatním. Tady v tomto přenechat slovo ostatním znamená, že přestanete sdílet obrazovku a přenecháte slovo někomu jinému. No a dostáváme se k veledůležitému tlačítku, a to jsou tři tečky, což znamená ve většině Google aplikací další možnosti, na které když klikneme, tak se nám rozbalí takzvané kontextové menu. A v tom kontextovém menu vidíte jednak, já půjdu úplně zhora, tady mám odeslat tuto schůzku, což vy tam ve většině případů mít jako nemusíte, protože se jedná o funkci Google Cast, která umožňuje přenášet tu videokonferenci nebo obraz i zvuk na jiné zařízení, na zařízení, jako jsou Chromecast a podobně. Hned pod tím máme virtuální tabuli nebo virtuální whiteboard, kterému se budeme věnovat v další části toho školení, takže pokud bych na to teď klikl, tak vygeneruji odkaz, to vám potom později ukáže Štěpánka, jak s tím zacházet. Zdravím smajlíkovou roušku, teďka mi tak uhodila do očí. Hned pod tou tabulí najdete možnost spustit nahrávání. Pokud nahrávám, tak samozřejmě se nápis změní na zastavit nahrávání a v další sekci nám začíná to menu tlačítkem změna rozvržení nebo změnit rozvržení. Ta změna rozvržení funguje tak, že když na ní kliknete, tak máte možnost si vybrat z několika změn. Hned ta první možnost je automaticky, kde vlastně se vám ty dlaždice a prezentace uspůsobují tak, aby to zobrazení bylo optimální a v případě, že si někdo vezme slovo, že začne mluvit do mikrofonu, tak vidíte jeho obraz v tom rozvržení.
Hned pod tím máme možnost zobrazení dlaždic. To je možnost zobrazení, kde vlastně se co nejvíc těch záběrů z kamer, co nejvíc dlaždic snaží ten systém dostat na tu obrazovku. A dole, tady tím šoupátkem, si můžete volit, kolik těch dlaždic v tom zobrazení mít budete. Takže já tam mám teďka 16, pokud to posunu úplně doprava, tak jich tam bude 49. Vás je tady momentálně v této chvíli 160, takže vás všechny samozřejmě vidět nemůžu. Tak já si to vrátím na nějakou rozumnější množství, 30. Tak, další možností je výběr, kde vlastně si můžete vybrat jednu dlaždici a tu si zobrazíte. A další je postranní panel, kde vlastně stěžejní je pro vás ta prezentace, případně dlaždice nebo obraz toho, kdo mluví. Jo? Takže to je změna rozvržení. A pokud se posuneme dál, tak tam máme ještě tlačítko celá obrazovka, což asi netřeba vysvětlovat. Tady nám zmizí ty ovládací prvky pro hlížeče, takže máme na celé obrazovce vlastně ten Meet, tu videokonferenci. Ukončit režim celé obrazovky, nám zase ten režim celé obrazovky tak to ukončí. Můžete to udělat i ty klávesu Escape. A další tlačítko nám vypíná a zapíná rozmazání pozadí. To já neudělám, protože za mnou je hrozně nepořádek. A další tlačítko, ten, které tam vidíte, je zapnout titulky. Tady toto tlačítko zapíná automatický přepis řeči do titulků, ovšem zatím funguje jenom v angličtině, takže pokud byste prezentovali v angličtině nebo se dívali na prezentaci v angličtině, tak je to skvělá pomůcka, protože to, co říká lektor, vám poběží v titulcích na spodním okraji obrazovky. No a potom je zde možnost ještě využít zvuk z telefonu, což ale v případě Google Meet pro vzdělávání je trošku ošemetné a doporučuji to v rámci školních platform vypnout, protože je tam pouze americké telefonní číslo, což by vás stálo z mobilu tak 15 korun na minutu z pevné linky kolem 5 korun za minutu, mohlo by se to prodražit. No a potom zde máme ještě klasicky nahlásit problém, nahlásit jako zpětnou vazbu pro Google, nahlásit neužití a odstraňování problému a nápověda. Odstraňování problému a nápověda nás zavede k diagnostickým nástrojům, tohle bych nechal spíš na administrátorech. A když se podíváme do nastavení, tak tady máme několik důležitých voleb, které by vás mohly zajímat. Hned ta první je nastavení zvuku. Toto je místo, kam v případě, že máte nějaký problém se zvukem, když se připojíte do konference, tak a třeba vás druhá strana neslyší, anebo vy neslyšíte ji, tak je dobré se podívat sem a vybrat zařízení, které právě používáte. Takže buď sluchátka, nebo reproduktory přímo v tom tu a podobně. Nebo doporučuji, a obecně se doporučuje, používat mikrofon i reproduktory ze stejného zařízení, pokud je to možné. Takže pokud máte mikrofon ze sluchátky, tak si tam zkuste nastavit mikrofon právě z toho vstupu nebo z těch sluchátek, která používáte. A pokud používáte mikrofon v počítači, tak to samé. Může se vám stát, že pokud používáte externí mikrofon, nebo někdy se to stává i s mikrofonem v počítači, a používáte interní reproduktory v notebooku, takže tam budete slyšet ozvěnu. Proto nejlepší recept na odstranění takových těch nepříjemných zvuků a ozvěny je používat sluchátka. Právě proto já tady mám sluchátka, když mám relativně kvalitní reproduktory na notebooku. No a tady na tom panelu na levé straně máte možnost ještě se přepnout na nastavení videa, kde si můžete jednak vybrat kameru, kterou používáte,
A jednak můžete nastavit maximální rozlišení odchozího a příchozího videa. Tady toto by měl zvládnout ten Google Meet nastavit automaticky, ale pokud byste přece jen měli problémy s připojením třeba, tak tady můžete snížit rozlišení videa na polovinu a tím byste a tím ušetříte nějaké vlastně část toho internetového připojení a může to hodně pomoct. Takže tolik nastavení a když jsem se takhle rozjel tady po těch ovládacích prvcích, tak se ještě mrkneme nahoru. No a na té horní jakoby liště, lištu sice nevidíme, ale jakoby tam byla, a tak hned zleva zase tady vidíte, že celý tento webinář nahráváme, a kdo prezentuje, a potom tady vidíme zobrazení, vlastně hned ten první symbol, ti panáčci, a to je zobrazení všech účastníků. Takže pokud potřebujete rychle nalistovat nějakého účastníka a buď si ho připnout třeba na tu hlavní plochu, anebo případně mu vypnout mikrofon, tak to je ta cesta. Když najedete kurzorem na účastníka, objeví se vám vpravo malá šipka dolů, kliknete na ní a máte zase možnost připnout, vypnout mikrofon, nebo případně, pokud je to vážné, tak odebrat účastníka ze schůzky. Vedle těch panáčků, kde vidíte, že nás je tady teďka momentálně 162, tak vidíte symbol chatu, taková bublinka. Ty dotazy budu se snažit potom zodpovědět najednou. Takže vidíte to bublinka, dostanete se do chatu a další symbol, který ještě někteří z vás nebudou mít k dispozici, tak jsou tady ty ankety a dotazy.